13 let umožní vysokoškolským učitelům také tuto zkušenost sdílet. Vnímáme to stejně, že rozvoj se týká nás, nebo se týká jen rozvoj učení. Co bych řekla, že je ale asi jedno největší pro našeho projektu, tak to jsou semináře pro lektory i učitele. Jsme přišli na Mapping Plus, tak vydefinovat, co to je globální rozvojové vzdělávání, tak jsem jako svědčilo právě s designy, které začít těmi praktickými ukázky. Že stále se vyzení sdělů, že by se dalo říct, že tam dochází určité diferenciaci. Tím